Tomáš Staněk vyhrál závod koulařů na Zlaté tretře výkonem 21.63, tak Tome, jak se to hodnotí? Fantasticky, strašně jsem chtěl tu trofej, těším se, až si ji doma vystavím, ale ten závod bylo pro mě trápení, no. Měl jsem asi trošku unavený nohy po tom cestování, ale jsem rád, že jsem se dokázal vyburcovat tam tomu pokusu, i když to byl přešlap, tak byl strašně daleko a i tenhle pokus na to, že nebyl podle mých představ a takhle odlít. Takže super, a v rozcvičování jsem měl dva, vlastně oba za 1.20 a tam trošku pak trvalo, než jsem se srovnal. Protože mě trošku asi neposlouchaly moc nohy, nevím, možná z té atmosféry se mi rozklepaly, možná z té únavy, možná obojí, nevím. Ale jsem rád, že jsem se trefil. Jak jste sám řekl, vy už jste ve třetím pokusu hodil hodně daleko. Co tam chybělo, abyste ten pokus udržel v kruhu? Asi jsem blbě přeskočil, jsem moc čekal. A tudíž jsem se od té koule úplně nesprávně odpích, abych zůstal zpátky v kruhu, ale tam opravdu jsem to držel asi 2-3 vteřiny a bohužel, no, nevyšlo to, převážila mě hlava. Tušíte, jak to bylo daleko? Tuším, bylo to 21.98. Nakonec jste se zlepšil až v tom pátém pokusu, vy jste hodně hecoval fanoušky, tak užíval jste si tu atmosféru? Užíval jsem si to moc a doufal jsem, že prolomějí spolu se mnou tu únavu, kterou jsem měl, a že mi trošku rozjedou nohy, abych udělal všechno, jak mám, a abych se trefil. No. Bylo pro vás velkou motivací vyhrát ten závod? Neskutečnou. Jak říkám, já jsem strašně chtěl tu trofej, zvlášť před takovýmhle kotlem vyhrát, obrovský závody to jsou, takže já jsem nesmírně šťastný. Vás čeká vrchol sezóny na mistrovství světa v Londýně, tak tušíte, jak bude vypadat příprava? No, zatím ještě netuším úplně, ale samozřejmě nějaký soustředění tam bude. A pak si odpočnout a nechat to dojet, aby to vygradovalo tam, no. A hlavně vyházet, abych dokázal v únavě házet líp než dneska. Děkuju moc a gratulace.